Tímto videem začneme další významnou část matematiky a to jsou komplexní čísla. My už máme za sebou nějaké jiné číselné obory. Jsou to například přirozená čísla, což jsme značili jako n, celá čísla, to jsme značili jako z, racionální čísla, to jsme značili jako q, a reálná čísla, to jsme značili jako r. A Tyto číselné obory máme za sebou, víme, jaká čísla obsahují, úplně z toho úvodního tématu víme, jaké vlastnosti mají, aspoň tak zhruba, ale jak uvidíme v následujících videích, nebo i trošku v tomto videu, i když jsme skončili těmi reálnými čísly, což jsou v podstatě všechna čísla, která si, která můžeme naznačit na přímku, tohle je číselná osa, tady je 0 a a sem teďka můžu zaznačit libovolné reálné číslo. Ale jak uvidíme za chvilku, tak ani tento číselný obor nám nebude stačit, i když by se zdálo, že to jsou všechna čísla, která mohou být, všechna čísla, která mohou existovat, tak ve skutečnosti nejsou. Jsou tady nějaké čísla navíc, nějaká čísla navíc, která jsou právě komplexní a uvidíme, jaké výhodné vlastnosti bude mít to, že si je zavedeme. Někdy se těm komplexním číslům říká i imaginární, takže můžou to být imaginární čísla nebo komplexní čísla, to je v podstatě to stejné, ale ten, ten název imaginární čísla napovídá, jako by to bylo něco, co neexistuje, co si jenom představujeme, což ale ve skutečnosti pravda není. Ačkoliv to jsou čísla, která pro nás nemají nějaký, dá se říct, výraz toho, že třeba známe, že můžeme mít nevím, jednu židli nebo pět židlí nebo deset aut, to jsou čísla přirozená, nebo můžu mít na, typ, na teploměru minus 20 stupňů, což už jsou rozšíření na ty čísla celá a tak dále, tak se všemi reálnými čísly, třeba odmocnina ze dvou, to víme, že je úhl opříčka trouhelníku nebo přeponat trojuhelníku, který má odvěsny délky jedna a tak dále. Takže to jsou nějaká čísla, která můžeme s něčím asociovat. U těch komplexních čísel je to o něco horší. Tam už se těžko představuje něco z reálného světa, ale pokud se pustíme do jednak výpočtů a druhá do toho geometrického pohledu v číselné ose nebo v soustavě souřadnic, tak uvidíme, že velký význam mají. Ale ve skutečnosti je to opravdu těžké si představit nějaký předmět. V našem reálném světě, který bychom mohli označit nějakým komplexním číslem. Proto někdy se zavádí i ten pojem imaginární a komplexní dohromady. Já budu preferovat ten pojem komplexní, protože tím, že zavedeme komplexní čísla, doopravdy získáme velmi komplexní objekt, který nám bude pomáhat s například řešením spousty rovnic anebo nějakých zajímavých úkolů. Co nás vedlo k tomu, abychom zavedli komplexní čísla? Tak. My uvidíme v příštím videu motivaci, co se týče rovnic, a poté v dalším videu motivaci, co se týče, co se týče rotace. Takže my budeme mít takové dva pohledy. Jednak ten řešící, ten analytický, a druhá k ten geometrický, což je právě ta rotace. Ale než se do toho pustíme, tak si jenom zmíníme, v čem jsou přirozená čísla, celá čísla a racionální čísla a reálná, v čem jsou nedokonalá. Představme si třeba začneme celými čísly a představme si nějakou rovnici, která je třeba tvaru 2x plus 1 se rovná 0. A tuhle rovnici máme vyřešit. Vidíme, že to je nějaká rovnice, která má jednu proměnou, ta proměna je v nějaké mocnině, jsou tam nějaká čísla. Určitě ji vyřešit umíme. Co je ale řešením? Všimněte si, že jsme v oboru celých čísel a jak koeficient před x, tak i to samostatné číslo, obojí jsou, ce obojí jsou celá čísla. Nebo můžu sem dát klidně i minus jedničku. Obojí jsou celá čísla. Dvojka je celé číslo, minus jednička je celé číslo. Ale k tomu, abychom vyřešili tuhle rovnici, musíme minus jedničku přesunout na druhou stranu a dostaneme 2x se rovná 1. Když vydělím dvěma, dostanu x se rovná 1 polovina. Co to znamená? To znamená, že celá čísla jsou v tímhle způsobem nedokonalá. Proč? Protože jsem vytvořil rovnici, kde jsem za jednotlivé koeficienty zvolil celá čísla, ale řešením není celé číslo. Protože jedna polovina rozhodně nepatří do celých čísel. Jedna polovina není celé číslo. Tím pádem já jsem schopný pomocí koeficientů, což jsou celá čísla, vytvořit rovnici, která nebude mít jako řešení celé číslo. Úplně stejná asociace s racionálními čísly. Například můžu vytvořit rovnici x na druhou minus 2 se rovná 0. Teďka jsem zvolil jako koeficient před x na druhou je jednička, to je racionální číslo. Koeficient před to samostatné číslo, ten absolutní člen je minus dvojka, což je taky racionální číslo, ale jak to vyřeším? Minus dvojku posunu na druhou stranu a dostanu x na druhou se rovná dvěma a vím, že řešením je x se rovná plus minus odmocnina ze dvou. A tohle znovu Plus minus odmocnina z dvou, to víme, že odmocnina z dvou je iracionální číslo. Takže rozhodně není racionální. Tedy úplně stejně jako zde. I racionální čísla jsou nedokonalá. Protože můžu vytvořit rovnici, která obsahuje pouze mocně jedné proměnné a nějaký absolutní člen. A řešením té rovnice je číslo, které neznám v tom číselném oboru, ze kterého jsem bral koeficienty. Tady jsem bral celá čísla, ale vyšlo mě racionální číslo a to rozhodně není celé číslo, takže mi tady něco chybí. Tady jsem zvolil racionální čísla, ale vyšla mi iracionální čísla, což rozhodně nejsou čísla racionální, něco mi chybí. A úplně stejně pro reálná čísla. Já můžu vytvořit rovnici x na druhou plus 1 se rovná 0. Tady je jednička, to je reálné číslo, tady je taky jednička, to je reálné číslo, ale jak bych to vyřešil? Tady mám, dostanu x na druhou se rovná minus 1 a já vím, že cokoliv na druhou je vždycky nezáporné číslo. Takže ať sem dosadím libovolné reálné číslo, tak to nikdy nebude něco záporného. Takže tady x rovná otazník. Znovu, ty reálná čísla jsou svým způsobem nedokonalá. My ještě neznáme řešení téhle rovnice. Zjistíme to v příštím videu. Ale znovu, ta ukázka toho, že reálná čísla jsou nějakým způsobem nedokonalá, protože pomocí koeficientů, které bereme z reálných čísel, můžeme vytvořit rovnici, která nemá řešení v tom oboru, ze kterého jsem bral koeficienty. Stejně jako zde. Tady to bude nějaké řešení, ale rozhodně víme, že to nebude nějaké reálné číslo, protože pouze reálná čísla mi nestačí k tomu, abych vyřešil tuhle původní rovnici. Budu muset mít nějaká čísla navíc. Takže úplně stejně pro přirozená čísla bych mohl vytvořit rovnici 2x plus 1 se rovná 0, tedy 2x se rovná minus 1 a x se rovná minus 1 polovina. Tohle je ten stejný případ. Zase dvojka je přirozené číslo, jednička je přirozené číslo, ale řešením my víme, tady nevíme, co to je, ale my tady víme, že to je minus 1 polovina a víme, že to není přirozené číslo. Takže znovu nedokonalá, nedokonalá, nedokonalá a nedokonalá. Proto si představíme nové nový číselný obor, to budou komplexní čísla a jak se chovají a jakým způsobem ty rovnice řeší, uvidíme až v příštím videu. Ale tohle je taková krátká ukázka toho, že to není úplně něco zbytečného a že je přirozená otázka toho, jestli když máme nějakou rovnici v reálných, čísel, v reálných číslech, tak jestli, když nemá řešení, nemůžeme nějak vytvořit nový číselný obor, ve kterém by řešení měli. A stejně tak, Tohle je jenom ukázka toho, jak početně dospět k tomu, že máme nějakou potřebu dalších čísel k nějakému rozšíření číselného oboru, ale stejně tak komplexní čísla se využívají při fyzice, ve fyzice při například výrobě turbín nebo právě v matematice, v geometrii při rotacích, když máme nějaké, v počítačové grafice rotace, tak tam taky využíváme komplexní čísla. Takže to je určitě něco, co se používá. Už to není pro nás tak časté a už bychom museli zajít hlouběji do těch daných témat, abychom ty komplexní čísla viděli, ale určitě, pokud máte středoškolskou fyziku, tak se s nimi setkáte. Takže tohle je takové krátké seznámení s komplexními čísly. Takové krátká ukázka toho, že ty číselné obory, které, doposud, které jsme doposud měli, nestačí, protože jsou nějakým způsobem nedokonalé. A uvidíme, že když vytvoříme nový číselný obor, což budou čísla komplexní, tak už nám to hodně pomůže a hodně nám to ukáže, že máme další způsoby řešení nějakých rovnic. Takže tohle byla takový krátký úvod a v příštím videu si ukážeme motivaci pomocí řešení rovnic a v dalším videu motivaci pomocí rotace.